Čau, čau, nového videa. Dneska získáme Squid Game strážcový oblek. Pokiaľ to ubrhneme. No, takže ideme. Volá sa to Win for UGC oby. To som nevedela. Že nemusím ísť za začiatku. No nevadí. Som 87%. Ale som aj ďalekšie bude. No. Koho vám to připomíná? Taky myslíte úplně na tu stejnou postavičku jako já? Dokonce i Pupek má stejný tého brácha asi. Tohle má být údajně pan profesor Okurka. A my jsme u něho. Mám si vybrat easy nebo... Dobře, to správně. Modrá, zelená. Možná všetko to ide rovno. Oranžová. Čo to? Sport. 60% of player môže vyťaziť. Nie teraz. Blá, blá. Jak sa mám tam dostať? Čo to? Oficiálne podvod! Se jmenuje Poslední objednávka. Takže. A co jsem tak pochopil, tak my jdeme tomu týkovi do picu. No to už vypadá, že mu někdo doručil, že má Vidím, že Už tomu naprosto chápu. ten kluk nahoře necený. A pes se jmenuje, taky nevíš. Co to je? Všichni jsou Bob. Jo, to je rodina Bobů. Asi jo, jsou Bobule. A pes s tím jedním zubem je taky dobrý. Tutoriál já si myslím, že není potřeba, my jsme profesionálové, takže jdeme rovnou na play. Sakra má být. To je oficiální podvod. Už mi někdo volá. já jsem ještě nevolala. No skvělý. Tak skvělý. Dobře, máme. A proč jsme jako, no fakt skvělý. Normálně jsem myslela zpátky. Jdu zpátky, ale... Já si myslím,